ticho tam, nebo bude bída. To snad neděláš, ne? Prostě. Jasně, že ne. Nevrblej, tak to nepič. Dám se to sobě na Vánoce. Jo, to je dobrý plán. Teď jsem se přepsal. Zítra vyzvedávám ve škole. V pátek ráno do školy a pak víkend u mě. Jo, takhle, tak to jo. Dobrý, dobrý. Já jsem si říkala, že tomu nějak nerozumím. Tak to jo. A máte něco v plánu na víkend? No, ještě nemáš věk. No, ještě ne, ale přiznejte se sami. Přiznejte se teďka. Si se. My. Co to bylo? Zajména? Co? Přiznejte si i se, tady i my, že se vám to nikdy nestalo. Když jste byli děti, vám se nestalo, že jste viděli záchod ve snu. Prostě je to past, nedělejte to. To se stalo každému, podle mě. Jako, já si myslím, že teda jo, jako určitě. A já se přiznám úplně normálně prostě, že se mi to stalo, když jsem byla malička. Jo, prostě ano, a je to past, prostě to nedělejte. Myslela jsem si, že byl skutečný. Nebyl. Ježiši, Josefe, děkuju, to je hezký. Ty jsi hodný, moc děkuji. Pojďme s Nikolou držet partu a dneska se hromadně počurujte v posteli. Já doufám, že ty budeš první, kdo to udělal. Co to meleš? Teď už to nedělám, ne? Že jsi to stalo jednou v životě, pane bože. A jako pamatuju si to, ale doteď teda, no, jako byla jsem traumatizovaná z toho hodně. Ale to se prostě děje, děti jsou malí a stává se jim to, to je v pohodě. Záchod ve snu, vy děti do kalhoty co mnoutě. No ale včera. Včera. Ne, včera bylo něco jiného, jako dneska, nebo co? Já to nechápu. Co to meleš? Tak to se bude táhnout celý život. Ne, teď s tím nemám problémy. Fakt ne. Ale pamatuju si, že jsem se bála a volala jsem vždycky teďku, že chci napít, že jsem se bála jít zvednout se a prostě pro pití. Nechápu to, jako proč čeho jsem se bála, ale jste tam volala, tatí. On chudák musel vstát a přijít za mnou a já tatí o momší se němu chtěla napít a on mi dones pití. To bylo hezký. Dal mi pusinku a zašla spinkat na bumbana. Co bylo včera, přišla jsem o něco. Ne, já nevím, co on tady píše, jako prostě, co se vyvěší, co bylo včera, vidíš to? Filipe, tě zabiju. Přišel, o co, dáma pánové? Jako ten, co je normální. Ale jako, nevím, jestli normální, asi v pozdějším věku až. A jaký půjdu, měj se krásně, dobrou noc, Martí, děkuju. Hele, měj se hezky taky, děkuju, že jsi přišel. Sladký sny, utíkej, pa, pa. Děkuju. Začala jsem nosit brýlečky. No, hele, já líp vidím s nimi a nemusím být tak blízko. Takže občas, jo. Že na to nemáš ještě věk. No, nemám ještě, já vím, že ne. No, právě ve vyšším věku, my se ti nesmějeme. Chceme tě podpořit. To je zase smrádek. Ach jo. Dobře. Já vás lépe vidím, ano, přesně tak. Je to pravda. Proč jsou tu všichni moderátoři? No, protože... Abyste mě tady mohli moderovat, ne? Syna zajíčky. Jako na mladší? Ne, určitě ne. Určitě ne. Ne. Ne, a nechápu to. Ne, prosím. Já jsem na staříčky. Ještě to zní blbě. Já jsem chtěla říct, proč je klad zajíčka. A teď z toho vypadlo tohle. Jakože...
Já jsem to plácla prostě. Taká sekretářka mladá. Děkuju. To jsou žádné. Janko, ty jsi tu? Cože? Já to vůbec nevím. Já jsem tě neviděla. Ahoj. No vidíš. Ty jsi tu dlouho, nebo ne? Já jsem se tě vůbec nevšimla, abych tě pozdravila jinak. Čauky, ahoj. Nic, taky mi to pochopili, dobře, děkuju. Dobrý večer, doktore. Dlouho, ups. Dobře. Tak, no, tak jo. 23, přejme si něco. Kdo dal 42? Čeho? Já to nevím, ty mě pozoruješ, ani se nepřipomeneš, ty Janko. Bude baci. baci bude. Je tu, ale není vidět. No já jsem se vůbec nevšimla. Právě. Ale vůbec. Kolik let je Niko, jako opravdu. Někdy jen poslouchá, Janko využívá naše taktiky. Někdy jen poslouchá. Taky tichý pozorovatel. Zrát jsem tě viděl náš poklad, jo? Musíš jít spát. Musím jít spát, stávám zase 5 ráno. Snad tě brzy zase uvidím. Františku, děkuju, jsi moc zlatý a děkuju dneska za ty dárečky. Ty jsi fakt tyho zlato, děkuju. Ale utíkej, ať se odpočineš a hlavně opatrně na těch cestách teďka, jo? A ještě jednou moc děkuju. Moc toho vážím. Dobrou noc. Papa. Dobře to cítíš, fandím tě. Je dobrý pozorovat a pak zaútočit. Jo, takhle to má určitě Janko v plánu. Že jo. Ty to číháš na nás. Děfe, děkuju ti. Papa, Františku, ahoj. Děkuju. Někdy stačí poslouchat, pak to u toho člověka usne. No a jaký jsi měl den, Janko? On ti číhá na veverku. Cože? Co je veverka? Co? Maxi, děkuju za ružičku. Číháš na veverku? Vozám na duši. Ty jsi zlatíčko. Jaký jsi měl den? Ach jo. No vy jste trdla. Vy jste trdla moje. Pernej. Tak jsi přišel pro odreagováníčko za mnou? Doufám. To je mi líto. A nechci si to odpočinout? To se vstáváš brzy. A půjdeme spinkat taky pomalinku, všichni. Ahoj, Luky, děkuju. Jo, Nikolka je relax. To je dobře, to jsem ráda. No, ale měl bys jít spinkat, víš? Máš sílu na zítra. Půjdeme všichni, dáme to do 32? Jo? Půjdem, nebo ráno nevstanu. Žijo, Kubí. Ty utíkej taky, hele. Papa, a děkuju. Taky. Jak se daří, Luky? Žijo, Soufy. Já si myslím, to je dobrý čas. Souhlas, že jo? Určo. Tyjo, já mám stejně takovou radost. Dneska to je neskutečný. Dobrou, Kubí, ahoj, papá. Sladký sny a děkuji, že jsi dorazil. Už jsi víkend, hele, s malým, jo? Dobrý, co u tebe?
Pohodička, pohodička, jsem unavená, chybí mi sluníčko, potřeba bych totálně na dovolenou někam asi. Asi se zajdu do solárka na 15 aspoň. A bude to dobrý. Potřebuju sluníčko a vitamin D, moc, moc. Děkuji, Luky. A co ty, je dobrý? Teda, kdo plánuje nějakou dovču? Nejdete někdo někam na dovolenou, abych se svezla v kufru aspoň. Kdy sra, zítra, zítra. A tak co to je zase za hlasování? Zítra? Vitamin S. Jo, ten mi taky chybí. To je pravda. Ten chybí. A to bude ono. To bude ta únava. To je ono. Ty jsi na to přešel. Zítra v Lidlu. Jako sra z Lidlu. Lidl. Správná volba. Jest to bude tím. Ano, je to tak. Ve 4 bych ten budík asi zahodil. Hodně daleko. Počkej, ty stáváš taky ve 4, Sophie? Jestli to bude tím, no. Já myslím si, že máme víc lidí tady nedostatek vitaminu S, jako. Jo, je to tak. Mě by zajímalo, kolik lidí by přišlo. Jako do Lidlu? Ty mi já nevyhráváte zlatého blížišťáka. Oh yes. Jenže co s tím? Děkuji za příjemný večer a dobrou noc. Ti přeju několiko. Ti malej docela nezlubí. Ježiš, děkuju. Josifu, děkuju. Dobrou noc. Papa, ahoj. Vitamin S. To říkám, že nás víc. Slunce samozřejmě. Slunce, myslíme. Jak jinak? U nás taká zima, už mě sněhu na cima objímám. Jej doma ne, to je dobrý. Jo, pažer, ten tvůj smích, to je hezký. Vitamin slunce, přesně tak. Teď jsme na to přišli všichni, je to slunce. Jak jinak, ne? No prosím. Tak čerpejte vitamin S. A... Nejsi sám. No tak teď díky vám, ale ten smích. Jestli by se mi vitamin S v sušenkách snackers a slivovice, tak jsem celý kola. Počkej, to je nějaká divná kombinace. Filo. Já mám vitaminu S až dost. No, tak bys nám mohl poslat, jo? Nemachruj. Nemachruj. My nemáme. No, tak dobře. Mají ten S v lékárně. Když je tam hezká sestřička, možná to můžeš zkusit, ale... jinak nevím, hele. Jak se to užívá? Orálně, nebo... jakoby v tabletkách, samozřejmě takhle. Nevím, různě. Per os prostě. O víkendu jdu do Prahy. Tenhle víkend? Nevím, to mi nastavilo, bylo mít na nula. Tak se ozvi, kamaráde. Sex. To nevím, jestli pomáhá. Filipe, takhle. Počkej, počkej, Janko, takhle nerozumím tomu. Já tomu nerozumím, já to potřebuji přeložit. Co to je? No jasně, tak jako perorálně se podávají léky normálně. Jsou různý formy, to je normální, to není prostý slovo, jo? Mám tady pana doktora, on mi to potvrdí.